Aha, já. Nech toho. Já vím, že natáčí, protože máš rozsvícené světýlko. Jo? Sakra. Mě neošálíš. Vyfoť se. Ne. Zasměj se. Pít. %. Za 1 hodinu. Dobře. Počkej. Koukej se na to světýlko. Koukej se na to světýlko. Teďko se furt koukej na to světýlko. Koukej. A teďko... Koukej se na to světýlko. Zasměj se. Uděj šklep. Počkej, stop. Počkej, mám udělat něco ještě horší. Třeba. Fuj. Třeba... Jdeme se teda, co tam zhrvalo tam. Mi to jasný. Bratrem se zase hádají. Vyfoť. Uděj šklebíka. Tak jo. Jak tam bylo na kytaru hrál, já jsem udělal předtím, než jsi tam byl. Na kytaru hrál. Jak tam šlupkou snědl ta příšera. Takhle. To si nedělal. Jo. Já tě teda neviděl. Protože jsi tam nebyl. Byl jsem tam, když jsem to zpíval 3 citronky. A předtím. A jedno. Předtím, ještě předtím, Uděj ksichtík. Uděj debila. Baví tě to hodně? Já ti to ukážu. Čau. Roztopnu. A ty to. Pojď sem.